Jestli plánuješ koupit novýho auta, měl bys si jeho historii prověřit z co nejvíce možných zdrojů, jako je třeba Car Vertical. A tahle ta sedanová M-paketová pětka, kterou jsme dneska kontrolovali, která měla mít nízký nájezd a měla být nehavarovaná. Nízký nájezd sice možná má, ale byla havarovaná. V roce 2019 prodělala jednu vážnější nehodu na Slovensku. To z fotek možná tak nevypadá, tak měla ohlý oba dva přední nosníky, zaražený chladiče, výstuhu příčku, samozřejmě obě světla, kapotu, nárazník a blatníky. Na Car Verticalu nenajdeš jenom, jestli auto bylo havarovaný. Můžeš tam najít i fotky z aukcí, případně od pojišťovacích likvidátorů. Zároveň taky můžeš zjistit, jestli auto nemá stočený kilometry, případně v jaký zemi bylo prodaný, kde bylo havarovaný nebo odkud bylo dovežený. Pokud bys si chtěl i ty zkontrolovat svoje auto, dole v popisku pod videem máš odkaz, na který když klikneš, našle se ti 20% sleva a můžeš si auto zkontrolovat. Složený. Teď vyložit ten mrdník. To bylo jakoby v Bezlech asi úplně nepopulární, protože tam vlastně dokázali tomu, že vlastně ty jezdci si odskočili. Nebyli schopni na to kolikrát včas zareagovat, to znamená... Fifo les. Počkej, já tam hodím bulvu. Měj mi čápovky. Máš? Ne. Nemám. Nezapomeň, že z druhé strany mi to sluší víc. Takže to Míku, už jsi dlouho nebyl na videu, naposled v táboře a... Naposled v táboře, když ti padnul motor? Naposled dneska v táboře. Počkej, jo, tam. Ano, ano. Takže ta zbíhavost 180 nebyla asi dobrá. Ne. Nebyla. Jsem velice komunikativní, co se videí týče. Jsi takový citlivý najednou. Jo, to já. Možná únava. Před chvílí z toho byla větší sranda ještě. Protože od té doby už jsem byl na záchodě. Mm-hmm. Tak už jsem ze sebe veškerý humor. A co teď děláme? Víš co, teď jen tak preventivně, protože jsme vyspalí, tak si preventivně vyndáme servo, který nám neservuje. Nefunguje, jo? Mě premává. Protože jsem to auto odzkoušel, že jo, když jsem měl na závody. No, tak nám pršelo přes noc, když nemělo. Tak to bude veselý. Včera na rozpravě říkali nástřel 140, 150. To ani nevím, jestli to auto jede. A ty krátké kvalty, to tam asi budou. Musím zařadit pětku poprvé v životě. No prdík je bez serva, protože zjistil, že mu nejde servo a že mu vlastně servo nešlo od té doby, co to složil, a rozhodl se to zjistit a říct nám až tady, takže čeká na servo, ale už má být na trati dávno.
Takže tady to je hodně špatný. A já nevím, já budu asi prostě čekat, až to oschne, protože jako na tomhle tady jet poprvý na takovým nástřelu, to je jako nemožný, jo. Tomíku, jaký máš pocity z toho, skvělý, že se právě objevil servomotor? Skvělý! Ježiš, ty vole, mám radost. Takže už jde zatáčet, jo? Takže už jde zatáčet, když chceš. Tak je to dobrý. Dominiku, jaký byl dnešní den? Máme po prvním tréninku hodinu a půl. Odhodlanej asi jsem, jako to tam rozjet, protože ten nástřel je fakt někde jako 130 až 150, jako ideální rychlost. To znamená od startu 1, 2, 3, 4, 5, jako fakt podlaha. Fakt rozhodit a doufat, že tam dojedu, ale stejně mi to nevychází do té zatáčky. Nejsem schopný se dotáhnout. V první jízdě jsem vyletěl ven, v druhý jízdě jsem vyletěl ven, ve třetí jízdě jsem nedal tu první zatáčku a zase jsem vyletěl v druhý zatáčce. Čtvrtá, pátá jízda stála za prd, v jedné jízdě jsem zatáhl ručku tak dlouho na nástřelu, až jsme udělali plošky na úplně nových gumách.
které pak začaly skákat, takže už jsou na vyhození dvě gumy, které neodjeli vlastně ani jedno kolo. A ta poslední jízda byla taková jakž takž, protože už jsem měl docela na zulenej gumách, tak to jako klouzalo, doklouzalo to tam a bylo to strašně pomalý. No a uvidíme, no, jako poprvý. Dobu, co jsem jako na závodech, tak cítím takovou beznaději, že bych jako ani tou kvaldou nemusel projít, no. Takže uvidíme, teď máme ještě hodinový trénink a pak je kvalda a já ještě nezajel ani jednu. Takže uvidíme, no, mám z toho jako ne moc dobrý pocity tady. Tak máme před kvaldama, jak to vidíš? Jsem smutnej z toho, no. Nevím, co dělám špatně, ale prostě se mi to nedaří, no. Jednu jízdu z 10 zajedu tak, jako že si řeknu, no mohly by to být nějaký body, ale třeba jednu, dvě zóny vynechám. A prostě nevím, kde dělám chybu, ale nejde mi to, no. Prostě od toho nástřelu se odvíjí všechno, takže jak ho nenatáhnu prostě dozadu, tak už pak dělám chyby všude, no. Takže nevím prostě, co mám dělat, jsem trošku zoufalej, no. Celou dobu, co jezdím, jsem jako neměl takovejhle problém. Já jsem to spíš jezdil vždycky jako dobře v tréninku a pak v kvaldě jsem jako něco posral, ale tady nejsem schopný to ani natrénovat, no. Takže to bude teď jako velká náhoda, no. Jestli si vytáhnu zase dva černý Petry, anebo to vyjde, no. Vidíme. Dominik Kouba se svojí M3 v tuhle chvíli už na trati a teď počítejte kvalty, protože Dominik Kouba má jeden velký problém. Prostě nastřeluje na pětku a na to není zvyklý a poté ta pětka úplně nefunguje a než jsem to stihl doříct, tak se stalo tak to, co jsme rozhodně vidět nechtěli. Dominik Kouba přepálil ten nástřel, on si v tréninku stěžoval, že by prostě potřeboval trošku jinak zpřevodovat tu převodovku, aby v nástřelu byl na 4 a zůstával na 4, protože jakmile tam nechá tu pětku, tak ta už nemá tu sílu v té první zatáčce a tohle přesně vypadalo na to, že ho ta pětka nevytáhla zpátky tam, kam si představoval, takže Dominik se trošičku dnes trápí. Ale už Dominik Kouba, který zajel nulu, to byl ten výlet mimo trádi. Dominik Kouba teď dělá dlouhý rukav. Obrovské problémy pro Dominika Koubu. Už jsem si myslel, že si to pohlídá, ale to vypadalo, jak kdyby to chcíplo to auto. To vypadalo, taky nepřišlo že, na rukávu, jako že, kdyby si zapomněl rozpojkovat. Jak když chtěl přidat a vlastně auto nejelo. To je škoda, to je škoda. To je obrovská škoda. Podívejte se, ten nástřel teď dlouhý rukáv tady. A to auto najednou míří na druhou stranu, no, nevím. Už se kouřilo potom jenom od předních, ze zadu se vlastně jenom ten kouř dovaloval. Ano, ano, tady rozhodně to nebylo na plynu. A pak jsme viděli ještě zašlápnutou rychle tu nožní brzdu. Rozsvítilo se tam ten LED pásek
Buďte si... Tak my máme menší střih ze Slovakia Ringu na dálnici za Bratislavu. Utekli jsme malinko ve spěchu. No, blbě se to jako kouše, ale poprvé ze celou dobu, co závodím, tak jsem se nekvalifikoval, no. Celý den jako brečím, že mi to nejde. Nějaký jízdy ke konci už celkem šly, ale prostě peru se s tím od rána, nešlo mi to, nesedla mi ta tráť, prostě ruce mě neposlouchají. Auto maká jako super, to jako na nic si nestěžuju, jenom prostě, nevím, dneska to prostě nějakým způsobem nešlo. V první jízdě jsem to přehnal z rychlostí jako hodně, vyletěl jsem až skoro za ten kačírek snad, kdyby tam nebyl, tak jsem se zastavil až o ty svodidla vzadu. Jsem si to nastřelil hodně ke kraji a správně bychom měli jet jako podél té liney toho šrafování, co tam je. Takže jak si to my všichni v podstatě celý den jako katujeme a pak se dotáhneme jako šikmo na tu zónu, tak je tam naházená guma a prach, to znamená prostě po té ideální lajně, samozřejmě dostat se na tu ideální lajnu je s velkým štěstím, jako, aby člověk jí projel tak, že by jí kopíroval, jo, ale kdyby tam byl ten čistý asfalt, tak by to třeba dopadlo jinak, ale jel jsem tam prostě přehnaně rychle. No a do té druhé mám zase jinou výmluvu, tam jsem nejel rychle, tam by to asi vyšlo, sice nějak jako ošklivě bych projel tu zónu, ale nějak bych to projel tu zatáčku, ale levou nohou jsem si to přibrzdil, už myslím, že po druhý tenhle rok. Natolik jsem to přibrzdil, že mi ten motor zdechnul. Zkoušel jsem ještě kopnout do spojky, jestli třeba přes kvalt to necukne a nechytne. Nechytlo se to a tam je to vteřina na vteřinu a člověk letí ven, takže jsem vycestoval znovu, no. Na střelovou rychlost jsem měl někde kolem 150 km za hodinu odpoledne. V té první kvaldě si myslím, že to bylo ještě víc. A nebylo prostě jednoduché to skloubit, no. Tři jízdy mi nevyšly vůbec, jedna v tréninku tak nějak vyšla, ale načasovat si správně ten švih je hrozně těžký. Nabrat tam tu rychlost, člověk tam nemůže přes ručku prostě zabrzdit a utrhnout se, protože už zase do té zóny nenajde. Já jsem s tím autem asi nikdy nejel 150 a nikdy jsem toho auta asi neřadil pátej kvalt, jako. Ono už se těm kolům ani v této rychlosti s tím diferákem nechce jako moc hrabat a protáčet. Ona ani moc už ta ručka jako v této rychlosti nic nedělá na těch zemislikách. Nevím, prostě dneska to nevyšlo. Asi to budu trošku přežvejkávat teď dlouho. Zkušenost, ale je to tak, no, prostě musím říct, že už i na tyhle závody jsem se jako dost přemlouval a nutil, abych na ně jel, no, jel jsem na ně převážně kvůli těm bodům do toho mistráku, teď samozřejmě bude nula z tohohle závodu, takže jako bych tady nebyl, to znamená, to už je všechno ztracený jako do konce roku, takže tak, no. Máme pátek večer, budu doma na víkend a příští týden je to Brno. Nevím, jestli se mi teď tam úplně chce jet, no, samozřejmě se mi to asi rozleží v hlavě, ale říkal jsem, že chci letos odjet všechno kvůli tomu mistráku, ale stejně. Ono je nás tam málo v tom mistráku, jezdí nás jenom pár letos, bylo nás tady 11 nebo 12 na závodě, takže to stojí prostě za prd. S těma svýma výsledkama, co mám z předchozích závodů, to Maďarsko bylo dobrý, ale panenčák taky bída. Abych možná byl třeba druhej nebo první celkově, ale ty výsledky tomu stejně jako neodpovídají. Už to natahuju, jsem utahanej, chci být doma. Ani nevím, jestli tohle vydám, asi jo, ale bude to hodně krátký.
Zjíst tam možná nic není, nevím, protože na tribunu je to skoro kilometr prostě, aby bylo něco vidět, takže nevím, co z tohohle se smolím úplně, no.